Bojujeme proti koronaviru. A jak, prosím vás, jo? Takže všechno bylo v pořádku. Všichni imunní, pohoda, žádná panika. Pak se sešla Kobra. Donutili, dokopali Boudžoua, Borise Johnsona, prime ministra, ministerského předsedu, aby vyhlásil krizový stav, nejvyšší krizový stav, co se týče prostě nebezpečí zdravotního rizika, a donutili ho prostě svolat Kobru. Tak a celý den nebo většinu dne o tom jednali, BBC to přenášelo živě a od toho dne, kdy BBC roztomilé prostě ještě rozpoutalo tu paniku, zároveň levicová média nezapomněla Boudžouovi vynadat, že už dávno měl tuhle tu paniku rozpoutat, tedy oni říkali, že měl to brát vážně a tohle zasedání dělat. Zaplať pánbůh za ty dary, že aspoň prostě, že mu to takhle trvalo, ještě i měl posečkat, protože oni se toho hned chytli, BBC, a začali to vysílat a další taky. A jak to začali vysílat? Tak večer, když jsem šla do obchodu, to ty doby nic, klid, pohoda, tak normálně vybraný některé regály. Jo. A teda je pravda, že druhý den už byly, nejenže nebyly nevybraný, ale byly doplněný. Třeba jeden den nebylo, ten den nebyly třeba vůbec skoro, tam byly jedny vejce, ale když jsem šla druhý den, tak už byly naštěstí vejce, jsem si říkala, to půjdu zkontrolovat. A takže a dokonce vtipný je, že takže jako ty obchody si docela poradili a velmi rychle doplňují ty zásoby. Dokonce udělali třeba to, že na těstoviny, že na jeden druh těstovin, který potřebovali vyprodat, tak dali slevu. A takže ten regál s tou slevou, s těma těstovinama byl úplně prázdný. Ale přitom, když jste se podívali vedle, tak bylo spousta jiných druhů těstovin, které ale nebyly ve slevě. Takže ty obchodníci britský, oni jak jsou přece jenom jako biznesmeni, tak oni jako hodně, řekla bych, že si s tím dovedou docela slušně poradit, ještě na tom vytřískej, takže uvidíme. Takže, no, tak... Tak to je prostě za mě takový upgrade. Jinak máme tady teda dva zatím už zesnulý na koronavir, ale je ten jeden poslední nebo upgradeovaný ze včerejška je tedy pán 80 něco letý, který už byl teda už i nemocný a tak. A předtím vlastně taky pacient, teď nevím, jestli to byla žena nebo muž, ale že to byl taky někdo, kdo už byl hospitalizovaný v nemocnici, takže se mu to přidalo něco, asi jako se přidává taková ta nemocniční infekce a tak. Takže takhle, no. Ale jinak prostě normálně zase jako lidi většinou nenosí roušky pořád. Přijde, že jako opravdu sem tam potkáte někoho s rouškou nebo maskou nebo takovou tou uhlíkovou rouškou, či co to je. Ale není jako paniku, že bych cítila, nebo tak, to ne. Ale přijde mi, že mají tendenci lidi třeba nechodit zbytečně nebo jako některý akce. Třeba jedna lokální akce byla zrušená, nebo oni vlastně neruší, oni jenom třeba přesunou o týden nebo o dva, s tím, že se čeká, co bude, když si myslím, že to, když už tak to bude. Já si myslím, že tahle to šílenství kolem koronaviru podle mě bude trvat tak možná až do Velikonoc, jo. Podle mě to tak ještě ten měsíc jako vydrží, ale já myslím, že přes Velikonoce už to nepřesáhne. Tak uvidíme. Tak myslím, že ještě ale do konce března máme asi o zábavu postaráno. Takže tak. No a pak se můžeme podívat po dalších věcech. Mimochodem sledujte teďko hodně, co se všechno neřeší. Jo. Všimněte si, že třeba příjemně koronavirus překryl třeba. Všimněte si, jak se vůbec nemluví najednou o tom, co se stalo na Ministerstvu práce a sociálních věcí u vás, jako v Čechách, moji milí. Všimli jste si toho? Se jako paní Maláčová hodila na talíř hlavu svého náměstka, a, nebo teda, nevím, jestli přímo ona. No a tím to vlastně tak jako příjemně utichlo, jo. Přitom, jak si pan Kremlík musel rezignovat, jsou takové zajímavosti, co se všechno děje. Já vám doporučuji, já vždycky dělám to, u takovýchhle kauz, u kterých předpokládám, že pak budou tich potichu, tak si vždycky hodím do kalendáře, že se na ně podívám třeba za čtvrt roku a schválně zjistit se podívám, co se jako mezi tím událo. Hoďte si do kalendáře třeba, já nevím, na květen. Jana Maláčová, Ministerstvo práce a sociálních věcí. Podíváme se, co se za tu dobu událo, jak se vyšetřila kauza. A zjistíte, že vlastně nenápadně utichla. Tohle by si měli dělat všichni novináři, aby potom vždycky šli a koukali na kauze. Já samozřejmě taky kauzy, které jako řeším, tak si takhle dávám. Jedna kauza už mi tam teďko červeně bliká, tak jdu na ní. Tak jo. Jinak se asi k dalším věcem radši ani nebudu vyjadřovat. Vtip na koronavirus už jsem vám dávala. Doufám, že jste se pobavili. Tak, ono totiž nic jiného než zábava nám asi nezbývá v tuhle chvíli. Tak jo, mějte se hezky a jak říká Telegraf,
Telegraf už tady v jednom ze svých úvodníků psal, nepanikař jsme, když jsme Britové. Tak, protože pro Brity není problém koronavirus, ale představa, že by to vypadalo, že panikaří. Protože Britové jsou Britové. Ale nesmíme zapomenout, že on tady jsou taky jiné národy, které můžou panikařit. Ještě jsem vám vlastně chtěla říct jako vtipnou věc, že můj známý Ital šel podpořit do Soho, protože jo, protože samozřejmě v Soho je velmi malý provoz, že jo. A oni, protože mají teďko malý zisky, Číňani v Soho, logicky, kdo by tam chodil, sorry, tak dělali teďko, myslím, že minulý víkend dělali takovou akci, jako, že dali třeba věci do akce, zlevnili věci a dělali prostě, aby přilákali jako lidi, aby jim tam chodili. A on tam nikdo moc nepřišel a přišlo mi vtipný, že ten můj známý, můj kamarád, novinář Ital, který je ze severní Itálie, tak tam šel podpořit a udělal o nich reportáž. Tak jako kdybych byla Italka, tak bych se taky nebála jít do čínský čtvrtě v době koronaviru. Jako tam si nemá, tam si prostě podáte ruce, protože víte, že můžete, že už vám o nic. Tak já nebudu zlá. Tady samozřejmě máte pod obraz, vám ukazuju svého známého novináře a jak dělal reportáž v čínský čtvrti. Já se přiznám, že Já jsem nebyla ani na oslavě čínského nového roku. Máme krysu mimochodem. Krysa je taková docela symbolická, že ona roznáší nemoci. Máme rok krysy, tak kdo by čekal, že zrovna krysička nám přinese koronavirus. No teda on už byl tak jako předtím v Číně, ale... Takže já se přiznám, že jsem vzdala. 25. ledna jsem to vzdala. A jediná vlastně davová akce, kterou jsem absolvovala, protože to nešlo, ne. Že jo, tak bylo prostě Brexit, že jo, prostě final day. Jo, mimochodem, Brexit, já jsem vám ještě zapomněla říct o Brexitu, nevím, možná vám to řeknu ještě příště, když tak rozvedu, ale Británie se tady se řeší, že by se udělal 23.6., že by se dal jako The Independence Day, den nezávislosti, jako že by se dal jako do bank holidays, jako do svátků státních, tak, ale trošku se bojím, že to neprojde, protože část národa by asi plivala zlem a myslím si, že by ho ignorovala. Ale jako, jsou tu ty návrhy, tak uvidíme, co bude. No jo, tak to jenom tak, aby jsem zakončila něčím jiným než koronavirem. Tak přežijeme to, ale hlavně než ten koronavir, spíš tu paniku, která kolem toho je a kterou tak báječně živí média a politici a jede to. A jako obchodníky to aspoň jako pozdvihne. Pozdvihne to biznis, ale jenom určitý, že? Na určitý to má zase devastující vliv, cestovky a podobně. Tak uvidíme. Tak mějte se hezky, moji milí. Pokud jste na dovolené v Itálii, tak vám přeju příjemný pobyt, ale hlavně příjemný návrat. Doporučuju nějak nenápadně, ne letadle, oběd, hranice. A pozor, pozor. Nesmíte jít do soukromé laboratoře a nechat si odebrat vzorek a testovat vzorek na koronavir za necelých 13, protože to by bylo zničení, roztomilé dumpingové ceny, protože státní laboratoře to dělají daleko víc. Takže abyste ničili kšeft, prosím vás. A navíc se to ještě musí poslat otestovat do Berlína. Nezapomeňte, že jsme jenom ještě protektorát. Mimochodem, to je zajímavé, jak koronavirus odhalil, že ve skutečnosti ne Brusel, ale pořád je to Berlín, kdo na nás kouká. A tam my musíme posílat vzorky. A já blbá myslela, že to je opravdu Brusel. Mějte se hezky, moji milí. Pěkný den. A je dobře, že nám tyhle ty kauzy a krize ukazujou a odhalujou některé věci, které byly do relativně skryté. Ale pro toho, kdo je dobře viděl, kasi ne. Musím si protřít očka. Tak jo, mějte se hezky. Janina z Londýna.